Vítáme vás společně s Jirkou u pátečního novinkového souhrnu. Po té náloži ze včerejška pro vás máme, samozřejmě, pardon, ne ze včerejška, ze středy, tak utíká, máme pro vás samozřejmě zprávy, odehrálo se toho docela dost, ale je trochu cítit, že takový ten jako výkyv, který přinesl, který přinesly ty zprávy, který tady byly o víkendu, skrz ty konference a podobně, že teď jako tak trošku spadnul, a už je to takový jako nádech před klidným víkendem. Ale pořád je toho vlastně docela dost. Budeme se povídat i o českých věcech a jsou tam samozřejmě i docela závažné záležitosti plus rozšiřující informace o hrách, o kterých se právě mluvilo na těch konferencích. Tak se pohodlně usaďte, jdeme na to. Začneme s českýma hrama, jak už padlo v úvodu, konkrétně úplně první zpráva se týká Poldy, protože vyšel bonus pro remaster Poldy 2, to vydání připadlo na večer 12. června, jedná se o takový ten epilog, na který se mohli těšit majitelé Remástru druhého dílu, dostali ho automaticky prostřednictvím updateu na Steamu. A teďka se můžou hráči dozvědět, fanoušci, jak se z Pankráce stal soukromý detektiv. Ten obsah tohle toho epilogu přímo navazuje na konec druhého dílu a vyplňuje tak mezeru, která vznikla mezi druhým a třetím dílem a právě odhaluje, tedy po těch dlouhých letech, jak pankrát z roli policisty přesedlal na detektiva. Ten obsah by vám měl vydržet přibližně na dvě hodiny, ale pochopitelně bude hodně záviset na vaší šikovnosti nebo i třeba štěstí. Grafika je vyvedená ve stejném stylu jako remaster a opět se o ní postaral Jakub Mareš, grafik, který stojí v posledních letech za touhletou sérií. Mimochodem bude velice brzo naším hostem, už máme domluvený rozhovor a budeme si s ním povídat o tomhle nejnovějším dílu nebo dodatku, ale o celé sérii Polda pochopitelně. Za scénářem pak stojí Jan Fiala a Miroslav Sabo. Luděk Sobota se opět ujal i v tom rozšíření, v tomto speciálu titulní role Pankráce, ale jak už jsme vás informovali před několika dny, fanoušci se můžou radovat taky z návratu Petra Nárožního, který dlouhý léta Poldu nedaboval, ale byl na těch samých začátcích u prvních dvou her. Objeví se v tom dabingu a zaslechnete taky hlas Valerie Zavacký, která je už tradiční součástí toho obsazení. Stejně tak budete moci slyšet Bohdana Tůmu, který myslím je z sérií Polda už někdy od roku 2000, prostě v podstatě skoro čtvrtstoletí, ale nově můžete zaslechnout jiný známý hlas, který se snad měl připojit vůbec poprvé, a to je herec Adaber Bohuslav Kalva. Jinak nad rámec toho logu se samozřejmě sluší doplnit, že pořád vzniká Polda 8, plnohodnotný velký pokračování, ale já to nezmiňuji jen tak samo sebou, ale z toho důvodu, že i k Poldovi 8 vznikne podobný dodatek, ten ovšem nebude navázaný na osmičku jako takovou, ale v souvislosti s osmičkou vznikl v rámci té crowdfundingové kampaně jako jeden z bonusů a ten dodatek bude vlastně určený k Poldovi 5, respektive bude rozšiřovat obsah Poldy 5 a vysvětlí, jak se Pankrás dostal z Egypta a co dělal až do 6 dílu z roku 2014. Tak pokud máte remaster druhého dílu, tak už vás nic nemusí zdržovat, automaticky máte přístup k tomu epilogu, k tomu rozšíření a můžete se do něj pustit. Uh. Polda 2, tak já taky tady budu mít českou hru s dvojkou na konci, Kingdom Come Deliverance 2. V Dubnu jsme se dočkali oznámení a traileru. Minulý týden na Summer Game Festu přišla premiéra druhého traileru, takže jsme se mohli podívat i na nějaký nové scény. A teďka se dozvídáme přímo od zdroje, přímo od Tobyho, že Kingdom Come Deliverance 2 je hotovou hrou. Ve smyslu toho, že po obsahové stránce hotovo a teď se bude ladit, optimalizovat a odchytávat všechny nedostatky, tak aby ta hra mohla někdy v průběhu letošního roku výjít. Tyhle informace nezdělil to by Zwilling, PR manažer Warhorse, jen tak. Byly to vlastně informace, které vycházely z rozhovoru s youtuberkou Sexy Biscuit, která je taky jako velice úzce napojená na Warhorse a spolupracuje s nima i prostě v rámci nějakých takových podobných situací a marketingových záležitostech. Tak to by skutečně opravdu jako řekl, hra je hotová, to je informace, kterou určitě oceníte. Čili tam je to už bez debat. My stále ale pořád nemáme to pevný datum vydání. Stále platí rok 2024 a můžeme doufat, že vzhledem k tomu, že je červen a dejme tomu nejzaší nějaký termín, kdybychom mohli očekávat Kingdom Come Deliverance 2, by byla nějaký listopad, konec listopadu, možná začátek prosince, pak už skoro ne, tak je to, řekněme, půl roku na to, aby výváři prostě ty chyby vychytali a aby tu hru připravili, tak aby prostě mohla být. tak snad tam žádnýmu odkladu na rok 25 nedojde v kombinaci s tou informací, že teda hotovo je v tuhle chvíli. Dál pak ještě sama YouTube Sexy Biscuit vlastně vypíchla na Twitteru pár nějakých drobných věcí, které zazněly v tom rozhovoru. Například zmínila dřevcové zbraně ty byly v jedničce zastoupeny jen tak jako sporadicky, tady by mohli asi teda být i přímo součástí nějaký ovládatelné části soubojů. Mluvila taky o craftingu, ale zároveň řekla, že nebudou v Kingdom Come Deliverance 2 rytířský klání, jako byl ten turnaj v té jedničce. Tak to je možná trochu škoda, ale uvidíme třeba tam vývář doplní, nebo to nemusí ještě nutně platit. Zároveň došlo na potvrzení, že na konzolích nebudou k dispozici modifikace, ale z druhé strany Warhorse mají zájem zpřístupnit nástroje pro vytváření modifikací na pc verzi dřív, než tomu bylo mm -hmm. v případě prvního dílu Kingdom Come Deliverance. No a jinak pak už jenom opravdu takový drobky. Opět půjde o first person hru, ale to si myslím, že ty videa už prezentovali celkem jasně. Padla zmínka, že možná bude nějaký demo, možná, mm. ale to není určitě někde vytesaný do kamene v tuhle chvíli. A zároveň taky se Sexy Biskit ptala: To by ho jak to případně vypadá s nějakým next-gen updatem konzolovým pro první díl, tak aby ta hra prostě mohla naplno využít výkon Xboxu Series a PlayStation 5 a tady to by vlastně znovu zopakoval to, co už bylo v náznacích tlumočeno i třeba skrz Vortex, že by tady prostě musela být nějaká společnost, studio, třetí strany, který by se do toho pustilo, protože prostě výváři na to nemají prostor, čas, musel by to upravit, pak projít tou certifikací a tak dál, všechny ty věci, které jsme tady rozebírali. Kingdom Come Deliverance 2 dorazí letos, tedy doufejme na PC, na PS5, na Xboxu Series, bude mít český dubbing, bude mít český samozřejmě titulky, nebo titulky, myslím tím text v té hře, prostě kompletní česká lokalizace a pokud vás zajímá víc, tak myslím, že v našem archivu je článků až až. Původní autor Silent Hillu Keichiro Toyama se v rozvodu pro magazín IGN blíž rozpovídal o svůj chystaný hororový akci Slitterhead, na který dělá se svým týmem Bokeh Game Studio. My jsme při příležitosti Summer Game Festu se dočkali prvního gameplay traileru, dověděli jsme se taky současně, že hra vyjde 8. listopadu, no a teď máme na drámec toho k dispozici nějaký další podrobnosti. Toyama například prozradil, že nápad na posednutí a ovládání dalších postav pochází vlastně už z jeho starší horový značky a sice Siren, tenhle ten koncept chtěl jeho tým rozvinout, posunout ho dál, Slitherhead nás ale na místo japonského Venkova, který byl vlastní Siren, vezme do fiktivního azijského města na počátku 90. let 20. století, autoři připustili nebo se hlásí k tomu, že se inspirovali třeba Hongkongem. Toyama ale není to Hongkong, bych chtěl zdůraznit, není mm -hmm. to nutně konkrétně Hongkong. To já má prozradil taky to, jak by vlastně měla být hra dlouhá. Domnívá se, že závěrečný titulky hráči spatří přibližně do za 15 hodin, ale pak můžou ještě plnit nějaký zbývající výzvy. To já má byl taky tázán na to, zda si všiml podobnosti z Tokyo od Tango Gameworks. On odpověděl, že ano, a že Shinji Mikami je jeho dobrý přítel, pochválil přitom kromě jiného to, jak Ghost Tokyo vypadá po technické stránce. Myslím, že tam mluvil konkrétně o té čtvrti Shibuya, že mu to jako vzalo dej, když to viděl a že si zároveň uvědomil, že to vlastně až zastrašující, že takovouhle kvalitu dneska hráči můžou očekávat nebo se na ní těšit, ale na druhé straně jsou tady samozřejmě rozdíly, upozorňuje Keiichiro to, Toyama, Ghostwire Tokyo je first person akce zasazená do Japonské metropole, zatímco Slitterhead se soustředí spíš na boj zblízka, z pohledu třetí osoby inspiroval se Čínou a třeba i ty monstra jsou inspirovaný čínským folklorem a nikoli japonským jako u Ghostwire Tokyo. Podle autorů hra nenabídne vedlejší úkoly v pravém slova smyslu, protože se rozhodli soustředit jenom na to hlavní, na to nejdůležitější. Titul bude mít několik stupňů obtížnosti, z nich si hráči budou moci vybírat a fanoušci hororu se určitě těší taky na soundtrack, protože hudbu pro Slitherhead složil dvorní skladatel Silent Hillu Akira Jamalka. Ten s Toyamou spolupracoval po dlouhý době, oni se prý i dlouho bavili podle Toyamy o tom, že spolu chtějí zase něco vytvořit a teďka konečně dostali příležitost. Toyama si spolupráci s Jamalkou velice pochvaluje, označuje jamalku za gény a nemusel ho třeba vůbec nějak jako navádět, radit mu. Každá jeho skladba měla být už na poprvé v podstatě dokonala. Hmm. dokonalá. Jamalka, ale navíc neskládal jenom soundtrack, ale postaral se o zvuk celkově, takže ten jeho dotek bychom měli v ozvučení kompletně poznat. Slitrhe, jinak poběží ve 4K 60 FPS na nových konzolích a v 1080p a 30 FPS na PS4. Sám to jama, ale zdůrazňuje, že to není 3Ačková hra, a hráči by neměli očekávat, že to bude prostě jako obrovský vysokorozpočtový blockbuster. V podobný duchu nějakých doplňujících informací přicházíme taky s remakem Prince of Persia Sense of Time, písky času. Na Ubisoft Forward výváři z Ubisoftu věnovali blok hned trojici her z téhle série. Byli byly to samozřejmě Prince of Persia The Lost Crown, Prince of Persia, pardon, Rogue Prince of Persia a o remakeu Sense of Time, na který tam jako byla lákáno, že se konečně něco dozvíme, tak remakeu se dostalo opravdu malý jenom pozornosti v podobě toho týzříčku s tou svíčkou byli jsme takový trochu zklamaný, že jsme neviděli víc, ale nakonec ty informace alespoň dejme tomu v trošce, není toho příliš, přicházejí skrz rozhovor, který si Ubisoft udělal sám s Michael McIntyrem, což je game director, bylo to tudíž tedy zveřejněné na stránkách Ubisoftu a ten rozhovor trošku tedy poodhaluje, na co se můžeme těšit. V první řadě Michael McIntyre řekl, že už se s touhletou verzí remakeu Prince of Persia Sense of Time, jenom odbočka, tahle hra už v remakeu vznikala, nicméně prostě ten vývoj i dejme tomu po nějaký kritice byl ukončen, přesunut do Montrealu a v Montrealu prostě se pokračuje na nový verzi, tak tahle verze už je přesunutá z fáze, z přeprodukce do produkce. Michael McIntyre tam popisuje, že ta fáze předprodukce tady trvala trochu kratší dobu, protože už vlastně jako měli připraveno, co asi budou dělat, jenom změnili nějaké záležitosti. A pustili se do produkce. Mají k dispozici už takzvaný ten vertical slice, to znamená nějakou ukázku reprezentativní, kterou si můžou interně pouštět, prezentovat a vlastně z ní i vycházet. Prostě náladu, kterou ten vertical slice navozuje, tak chtějí samozřejmě přinést pak s tou plnou verzí. Zároveň pořád, ale byť už ta produkce probíhá, tak pořád situačně řeší individuálně, co zachovají z té původní hry z roku 2003 co třeba jenom trochu změní, anebo co tam přidají jako úplnou novinku. Chtějí přistupovat citlivě, podle Michaela McIntyra, k té předloze, ale jako řekl, že prostě změnám se nevyhnou, že to nebude remake v tom smyslu, že by prostě došlo jenom jako na udělání té úplně stejné hry ve super grafice a s novou technologií, ale že opravdu tam budou změny a skutečně to bude remake v pravém slova smyslu. Zmínil třeba souboje. Řekl, že souboje, tak jak byly kdyby je dneska v půzovkách přeložili do té hry tak, jak byly před, tím, před tím a 20 lety, takže by prostě mohli působit za starale. A on tam dokonce říká, že tady prostě přicházely hry v průběhu úplných let, které posouvaly ten dojem z těch soubojů nebo propracovanost těch soubojů na úplně novou úroveň. A on tam zmiňuje hry třeba od From Software nebo God of War, tím asi neimplikuje, hmm. že to bude nějaká jako souls like hra, to určitě ne, ale uh, že se prostě nechali inspirovat i těmahle titulama. Uh, Modernizují tedy s odkazem na tyhle ty hry, ale chtějí zachovat třeba některé ikonické pohyby nebo ikonické prostě části těch soubojů, tak jak si to hráči třeba pamatují z toho originálu. Uh, velkou změnou projde postava Farah ta žena, která provází, která provází prince, tak tady bude mít prostě hlubší roli, jednoduše. Výváž to popisou tak, že třeba takhle zpětně, když se zamyslíte, zaspomínáte na tu původní hru a zeptali bychom se vás, to říkají výváři, kolik třeba dialogů proběhlo mezi Farah a mezi princem, tak si třeba můžete myslet, že jo, že, jako, že to bylo živý, ale pro jich nebylo mnoho. A tohle oni chtějí změnit, takže aby si víc spolu uh, povídali. Zároveň, aby uh, ta fara měla takový jako důvod tam vlastně být nemluví o tom, že to bude silná hrdinka, prostě ne, jako za ní hrát nebudem, ale prostě, aby jednoduše ten její význam byl hlubší, opodstatněnější, a aby prostě to byla postava, která bude stát na roveň tomu princovi v tom významu. No a pak samozřejmě grafika, vizuální styl, nechtějí jenom jako prohloubit tu úroveň prostě detailů, řekněme, ale chtějí pokračovat v tom stylu, ve kterým, ve kterým původní Sense of Time přišli, a samozřejmě zmodernizovat to tak, aby to hráče těšilo. Pak McIntyre řekl si, myslím, docela důležitou věc, která, jako myslím, nastaví i to očekávání. On říká, že velikost a význam týdle verze remakeu je mnohem větší než jaký to bylo na začátku. Mm -hmm. A to si myslím, že pak vlastně se odráží i v tom, jak vypadala ta svíčka. Jak jsme tady mluvili o tom, že vypadá realističtěji, nebo realisticky skoro, takže by i ta grafika mohla být posunutá od té jako kreslený lomeno vzdáváme hold k něčemu, co prostě bude realistický. Mm. Tak snad uvidíme uh, již brzy, jak to dopadne, ale to již brzy by se maximálně vztahovalo k nějakým trailerům nebo obrázkům, protože ta hra má pořád termín dodání rok 2026. To je hodně vzdálený, a myslím si, že jako zahrát zahrát si opravdu moc až hodně dlouhou dobu. Zde jak už na začátku mluvil o tom, že období přenosu a akcí je za náma, ale to je jenom zdánlivě. Znamená konec novinek. Na jednu takovou jsem třeba já netrpělivě čekal, ačkoliv měla dorazit až po těch zmíněných konferencích. A konečně jsme se teďka dočkali prvního pořádného traileru na vylepšenou verzi pikantní akce Lollipop Chainsaw s podtitulem Repop, jak na Twitteru lákal Yoshimi Yasuda, který vede vývoj tohoto remástru a už před několika dny upozorňoval, že tenhle termín máme vyhlížet. Juliet, Tleskávačka a přemožitelka zombí se vrací. Yoshimi Yasuda nazývá Repop definitivní verzi hry s původním příběhem a quality of life vylepšením. A rozlišení je podle autorů vyšší, ale tady to bude trochu zmatený, protože vám nedokážu dát správnou odpověď, protože mám k dispozici dva protichůdný materiály. V tom jednom se praví, že rozlišení sice bude vyšší, ale bude jenom full HD. Takhle to stojí v tiskové zprávě. To mě samotného zarazilo, i když by to nebylo bohužel poprvé, kdy i remaster nepřijde s rozlišením 4K. Nicméně na oficiálním webu, tedy v jiném oficiálním materiálu, samozřejmě velice důvěryhodným, se píše pravý opak. A sice, že na PC, PS5 a Xboxu Series hra nabídne 4K 60 FPS a jenom na Switchi 1080p a 30 FPS. Pochopitelně, pravda, může být taky někde mezi, třeba, že plnohodnotný by bylo jenom rozlišení v to Full HD 1080p a že tam dochází k nějakému dodatečnému upscalu na 4K, ale o tom nechci spekulovat, v tuhle chvíli jsou tady opravdu dvě protichůdné informace. Loadingy každopádně mají být kratší, vývojáři podle svých slov vylepšili soubový systém, kameru zrychlili pohyb celkově v té hře a hlavní hrdinky. Hra nabídne taky uh, jednak originální mod, který je založený na té původní verzi, tedy režim, mm -hmm. ve kterém budete hrát tak, jak si to plus minus pamatujete. A potom Repop režim, jehož název samozřejmě vychází z pod toho podtitulu, který má být méně na silnej, barevnější a využívat nejrůznější pop artové efekty přímo v té hře, v tom gameplay. První trailer byl pořízený právě v tom repop módu, to zdůraznil z toho důvodu, že to uvádí samotný výváři a pokud by se vám něco v tom gameplay, který tam prostě část tvoří, tu upoutávku nezdálo, tak je možný, že to je právě tímhle. V pokoji Juliet máme pak ve hře najít nějaký nové věci a úplnou novinkou bude režim Time Attack, což je v podstatě jediná forma ne multiplayeru, ale možnosti poměřit se s ostatníma, protože žádný multiplayer nenabízí, ale tady jsou aspoň žebříčky, takže můžete se pustit do nějakého vzdáleného zápolení. Na výběr bude 30 kostýmů pro hlavní hrdinku, včetně původních, ale i úplně nových, bude jich víc samozřejmě než v té původní hře. Vybrat si budete moci taky další barvy účesu nebo jiný motorový pily se zvláštníma odlišnýma efektama. Kostýmy, věřím, si můžete v tuto chvíli snad prohlídnout na obrázku speciálním, který autoři zveřejnili, aby kromě jiného vedle toho množství se pochlubili tím, že asi nelhali, když dávali najevo už v minulých měsících, že obsah hry nechtějí cenzurovat. Dokonce jsem zpětně našel i nějaký výty, ve kterém se právě takhle jako odvolávají na to, jak se nedávno řešilo, že o ten projekt jeho korejského studia Shift Up, že tam ty kostýmy procházely nějakou jako cenzurou nebo vlastně ne cenzurou. oni si do toho nijak nerýpali, ale vlastně jako znova hmm. řekli něco v tom smyslu, jsme hráči na jedný jako vlně, prostě nebo prostě na jedné lodi, hry by se Měli cenzurovat nějak a tak, tak to vypadá, že tam žádná cenzura teda nebude. K dispozici ale bude streamerský režim bezlicencovaný hudby. No a když jsme u toho soundtracku, to je velice důležitý, my jsme se dověděli konečně víc o něm, protože už dřív bylo naznačeno, že se bohužel nevlá, nevrátí ten soundtrack v kompletní verzi, ale bylo otázkou, jako co to, co to znamená? teda znamená, vlastně, jako chybí jedna písnička, chybí polovina písniček a teď to vypadá, ačkoliv to nebylo explicitně vyčísleno, že ten soundtrack bude výrazně přepracovaný. protože tím důvodem, tedy vlastně byly vypršení. Práv na ty licencované písně, což už u té původní verze vedlo k tomu, že byla dávno stažená z prodeje. A teďka Yoshimi Yasuda v dodatečném rozhovoru, který jsem našel na magazínu Gemacu, vysvětlil, že se rozhodli využít novou vlastní hudbu i proto, aby se ta situace už neopakovala v budoucnu. Yasuda sice uznává, že ten původní soundtrack podle ní byl skvělý, ale oni, že teda udělali všechno proto, aby najali talentovaný umělce by složili vlastní hudbu a věří, že ten výsledek bude stát za to. Hmm, škoda podle mě je, ale pořád jako obětovat ten původní soundtrack, protože lákal na řadu jako zvučných jmén, jako spíš samozřejmě jako nějaký jako už z dnešního pohledu trochu retro hudby. Cordes, the live, Jet, prostě ta hudba tvořila nedílnou prostě součást toho, co Lollipop Chainsaw bylo, tak uvidíme, jaký bude prostě ten nový soundtrack a zda tam teda nakonec něco z té licencovaný bude, nebo tomu máme rozumět, že vůbec žádná. Pak bylo potvrzené, že se dočkáme digitální i fyzické edice, pořád platí, že hra vyjde letos, konkrétně té digitální se dočkáme 25. září na PC, PS5, Xboxu, Series i Switchi, Kravicovka ta dorazí někdy později, zatím nemá termín, prodávat se ta hra bude za 50 dolarů, Spuštěl byl, byl i ten zmíněný oficiální web. No a úplným závěrem jenom doplním stručně, že původní verze byla k dispozici jenom na Xboxu 360 a PS3. Originál vyvinulo studio Grasshopper Manufacturer, vyšlo v roce 2012 a podepsaný jsou pod ním Suda 51, James Gunn anebo nebo Akira Yamaoka. Dneska už zmíněný spoustu dalších informací o této hře najdete pochopitelně v našem archivu. Dokonce bych se nebál říct, že možná je to jeden z nejlepších informačních zdrojů o remasteru lollipop Chainso. vůbec. Nejenom u nás, ale. Jirka, je prostě fanoušek, tak jste to slyšeli teďka v těch úplných minutách, tak to je tak to je vždycky dobrý. Tak pojďme dál, pojďme k Life is Strange Double Exposure, nová hra v téhle té docela bych řekl oblíbený sérii. Odhalená byla na Xbox Games Showcase, viděli jsme trailer, na ten trailer samozřejmě odhalil mnohé, jako to, že se vrací ta původní hrdinka Max, že trochu zestárla, že nás čeká nový příběh, řešení vraždy její kamarádky nebo smrti její kamarádky. Takže z toho traileru jsme mohli už leco vyčíst. Ale výváři ze studia Deck 9 který už před nějakou dobou převzali tu štafetu po lidech z Dontnodu, Nodu, tak vlastně připravili dlouhatánský, 50-minutový vlastně vývářský deníček. Jehož součástí je teda kupa informací a pak ještě v závěru asi 10-11 minut prodloužených gameplay záběrů. Takže pokud vás to zajímá, takhle, tak samozřejmě to video si puste určitě v plný délce, minimálně alespoň ten gameplay. No a to, co tam výváři řeknou nebo řekli, to vám tady přetlumočím i tak, jak jsme to psali u nás na webu v článku. Začneme tím příběhem. Ten příběh skutečně navazuje na první hru, na první díl Life is Strange, kdy vlastně Max odjede z Arcadia Bay, aby začala znovu, řekněme, zjednodušeně výváři vlastně jako řekli, že nebude možný vzít safe z prvního dílu a použít ho prostě na tuhle hru, to nepůjde, ale že rozhodně nechtějí na to úplně zapomenout, na ty události, které tam jsou, Chtějí, aby prostě řídili nějaké části příběhu v Double Exposure a přišli s takovým docela jako řekl bych pružným systémem a způsobem, jak toho dosáhnout. Jak pravděpodobně víte, aniž bych cokoliv tady prozrazoval, tak první díl má dva konce a hrozný, ne, je to tak, ale je, musí se rozhodnout prostě, no, jako má, má dva konce. Uh, vývojáři nezvolili žádný z těch dvou konců, ani jeden z těch dvou konců nezvolili jako kanonický, ale udělali to tak, že v Double Exposure si budete povídat s kamarádkou Safi a ona se bude ptát uh, přirozeně v rámci toho dialogu na nějaké věci, jako hele, v něco jsem viděla prostě fotku nějaký holky s modrýma vlasama, kdo to je, a ty máš jako možnost jako říct. Kdo no, to no, je. asi má vracela čas. Tak. No, takže uh, takže takovéhle věci tam budeš moct prostě nějakým způsobem naklikat a pak ta hra to bude brát v potaz a bude vycházet s tebou, tedy zvoleného konce, když to uděláš, jak jsi to odehrál, tak s tebou odehraného konce, což mi přijde jako docela, docela fajn, protože pro ten příběh to asi bude nějakým způsobem důležitý. Ten příběh Double Exposure se tedy neodehrává v Arcade jak už jsem říkal, odehrává se na půdě Univerzity Caledon, Caledon University, kde Max působí jako Takhle, ona je tam na tvůrčím rezidenčním pobytu, tak se to skutečně v češtině říká. Mhm. Je to prostě umělkyně, působící na univerzitě, a která ona tam jako nikoho neučí, jako že by mě vedla nějaké přednášky, ale vlastně je oporou pro studenty, v tomhle případě oboru fotografie ne fotografka, tak jim jako dělá prostě nějakou nějaký mentora, dalo by se říct, a působí na té na univerzitě. Celý ten příběh se pak odehrává během zimních prázdnin, takže všude bude zima, chlad, sníh a tak dále a veškerý ten dramatický oblouk rozpoutá taková jako záhadná smrt té už zmíněné kamarádky Safy, protože když Safy, ještě Moses, kamarád Safy a právě Max sledujou vědom jako zimním večeru nebo během jedné zimní noci, sledují tuším nějaký. Nějaký roj meteoritů nebo něco takového, a mají takovou jako párty, tak Safi si odejde zatelefonovat. Max má nějaký výpadek prostě nějakého svého tady jako jak to říkám, přítomnosti, prostě tak trošku jako, jako, jako je mimo, ale pak se jako probere, vidí tu Safi, jak někde telefonuje, aby jde jako za ní se prostě podívat, jestli je všechno v pořádku. A když jde do kopce kolem lesa za tou Safi, tak se ozve výstřel teď ona jako znejistí, co se to jako stalo, popoběhne a dál vidí tu Safi jak telefonuje, ale furt je před ní nějakých hmm. 50-60 metrů. Safi zmizí za nějakým rohem nebo za nějakou, za nějakou, zatáčkou. Max k ní doběhne, vidí Safi, jak sedí na lavičce, říká, oh, tak jsi v pohodě, jako to. No a mrtvá, střelená do břicha nebo do srdce. Hmm. A teď jako už tady dochází k odhalení toho, <coughs> že Max bude mít i nadále nějaký uh, nadpřirozený nadpřirozené schopnosti. Nebude to přímo přetáčení času, ale ona bude schopná vlastně vstupovat do jiný časový dimenze stejný stejného světa, ve kterém se pohybujeme. A to bude klíčový, protože kolem té mrtvé safy nejsou stopy ve sněhu, není tam žádná zbraň, nikde není žádný člověk jako vidět, že by utíkal z toho místa činu, policie je bezradná a vlastně Max začne zjišťovat, že asi ta smrt té safy má něco společného s tou schopností tedy vstupovat do různých časových rovin nebo do nějaký jiný časové dimenze a zároveň zjistí, že v té jiný časové dimenzi je ta safy pořád živá. Ale pak taky zjistí, že i v té jiné časové dimenzi po té Safi jde nějaký tenhle, ten ten timename vrah, který zabil v té přítomnosti. No a vlastně tady úkolem bude vypátrat, kdo to je, proč ji chce zabít, pravděpodobně zastavit. A výváři pořád mluví o tom, že vlastně bude šance tu Safi zachránit že jako když ji zachráníš prostě v té hmm. jiné časové lince, že v této časové lince bude, bude v pořádku. Já už mám v hlavě i konec, jak to bude vypadat, ale to nebudu říkat, protože bych tady něco spojil, ale přijde mi, že vím, jak to dopadne. No, každopádně to měnění toho času, respektive přecházení mezi těma dimenzema, má být jednou z těch hlavních, hlavních stěženích bodů té hratelnosti celkový a toho zážitku. Bude to používat pro řešení nějakých puzzlů, samozřejmě pro prostě vyšetřování, protože v každý z těch rovin jsou ty stejní lidi, ale jsou to jiný verze těch lidí, takže ne vždycky můžou mít stejný informace, ne vždycky můžou mít stejné vztahy navázané mezi sebou a tak dál. Dialogy, velice důležitá věc, opět to na tom bude stát, budete se muset často rozhodovat v nějakých svízelných situacích, nelehké volby, tak aby prostě hráči byli trochu jako zmáčknutí emocionálně, řekněme a podobně, takže na tohle si máme připravit a celkově to má prostě být takový jako akčnější, dynamičtější, třeba než porovnání s tou relativně pomalou jedničkou, která se tak jako až do toho konce spíš tak jako odehrávala, byť tam byly samozřejmě vypjaté ty momenty taky. Co je zajímavé, tak do té alternativní časové dimenze nebo do té druhé časové dimenze nebudete vstupovat kdykoliv chcete. Vždycky tam budou nějaké místa, odkud se to bude dát udělat. Výváři asi chtějí udržet prostě nějakou jako prostě linii toho příběhu, případně to nenechat hráče úplně rozbít. Nicméně budete mít možnost se podívat takovým, takovou jako ozvěnou nebo jako, jako vyslakový impuls a podívat se do té časové linie druhý, aniž byste v ní byli, Hmm. A vidět právě třeba, že se tam pohybují nějaký lidi, nebo je tam nějaký důležitý předmět a to právě používat, třeba když budete před někým prchat, nebo když budete potřebovat vyřešit nějakou logickou hádanku, takže tam bude docházet takové jako prolínání. Celkově mi to vlastně přijde jako docela fajn. O grafice se nemluvil, ale grafiku vidíte, nevypadá vůbec špatně, je pořád velmi stylizovaná, ale vlastně jako působí moderněji, působí dobře, působí jako ty poslední díly od Deck Nine, a možná ještě trochu lepší. True Colors asi vypadaly podobně, možná jako poslední díl. Vlastně to nevypadá vůbec špatně a jsme na to zvědavý. Tato hra bude uplatňovat epizodický model, ale vyjde všechno najednou mm -hmm. 29. října na PC, PS5 a Xboxu Series. Ale připomínám, jenom tady ve kterou jsme rozebírali, bohužel takovou nepříjemnou, pokud si koupíte tu nejdražší edici této hry, která stojí o 30 euro víc než ta základní, tak dostanete možnost si první dvě epizody z toho jako plného release zahrát o dva týdny dřív. Psali jsme o tom, máme to v archivu, řešili jsme to v novinkový souhrnu, tak tady nebudu dál rozebírat. Celá série Call of Duty možná hráče polarizuje a to často opravdu velmi, ale jedno poslednímu dílu upřít zjevně nejde. Black Ops 6 se těší zjevně mimořádný pozornosti, což samozřejmě automaticky neznamená, že to bude skvělá hra nebo že se bude skvěle prodávat, dokonce ani to, že ji lidi v tuhle chvíli sledují jenom proto, že se jim líbí. Pochopitelně do té sledovanosti se započítávají i lidi, kteří si to jdou pustit, aby si nad tím odplivli nebo prostě aby se nad tím pohoršili. Na to odplivli nebo dokonce No ale jde nám právě o to sledování, to je to, o čem budu mluvit v nadcházejících minutách, protože takzvaný gameplay reveal trailer Black Ops 6 se stal nejsledovanější upoutávkou v historii celé série Call of Duty. Premiéru měl přitom teprve 9. června před nějakýma pěti dny a už má na kontě přes 55 milionů zhlídnutí. Dosavadní rekord se přitom poměrně dlouho neotřásl, to bylo docela jako stabilní to pořadí, protože ho drželo Call of Duty Infinite Warfare a reveal trailer z května 2016 toto video má skoro 47 milionů zhlídnutí. Další v pořadí je pak trailer na Reboot, Modern Warfare, to je 40 milionů zhlídnutí. Potom trailer na Black Ops 2, opravdu letitej, 39 milionů zhlídnutí. Potom jsou tady Modern Warfare 3, celkem čerstvá hra, 39 milionů. A potom ještě Advance Warfare, 34 milionů. Ten další pořadí si samozřejmě můžete proskoumat sami na oficiálním kanálu Call of Duty na YouTube. Nepochybně ty celkový čísla navyšuje skutečnost, že Activision neponechává nic náhodě a spoustu peněz si marketingu, ale tak tomu určitě bylo i v minulosti. Jde přitom jenom o čísla z toho oficiálního kanálu Call of Duty na YouTube. Celkový počty můžou být ještě výrazně větší, protože ty upoutávky mají samozřejmě mraky přehrání nejen v rámci nějakých reuploadů uploadů různých magazínů, ale třeba i na kanálech výrobců konzolí, tak jenom na mátku, abyste si dokázali udělat představu, o kolik se to může ještě zvednout, tak třeba magazín IGN, který má opravdu velkou jako základnu diváků, tak tady to stejný video na jejich kanálu na YouTube, nemluvě o tom, kolik si to mohlo pustit přímo na webu, kde je samostatný přehrávač, vidělo nebo má 300, 380 tisíc zhlídnutí na na kanálu Xboxu dalších 2,2 milionů zhlídnutí na kanálu PlayStationu, pak dalších 224 tisíc. No a jenom pro kontext, abyste si dokázali představit, kolik to vlastně je v ranku videoher těch 55 milionů zhlídnutí, 55 milionů zhlídnutí, tak pro porovnání Grand Theft Auto 6 má na oficiálním kanálu Rockstaru už 195 milionů zhlídnutí. Každopádně GTA 6 je fenomén a těch 55 milionů pořád patří mezi uh, zdaleka nejúspěšnější herní trailery všech dob. Další zpráva se bude týkat hry Starfield od Bethesdy. Určitě mi za pravdu, že hry od Bethesdy jsou pověstné tím, jak aktivní mají komunity stran autorů modifikací Fallout 76, Fallout 4, samozřejmě Skyrim i starší díly. Prostě modifikací vzniká pro tyhle hry historicky hrozně moc. A Starfield není a v budoucnu ani nebude výjimkou. Výváři teďka tomu šli naproti. Modifikace pro Starfield samozřejmě vznikaly, ale teďka s posledním updatem vyšel takzvaný Creation Kit, tedy sada nástrojů pro autory modifikací a zároveň byl spuštěný Creation Club, což je ta platforma, v rámci které může docházet k distribuci modifikací a ty jsou kompatibilní s PC a i s Xboxovou verzí, protože se do toho Creation Clubu dostanete právě i z konzolí, což je velká výhoda a možnost tedy používat modifikace na konzolích, třeba do budoucna i na nějakých jiných platformách, pokud se Starfield na nějakou jinou platformu dostane. Bohužel ale tahle jako radostná zpráva, řekněme, určitě dárek pro tu komunitu, tak jsem neschledal s úplně jako 100% pozitivním přijetím a vlastně vlastně možná ani s 50% přijetím. <laughs> a vlastně možná ani 70% tím přijetím. Ne, něco takového. Uh, jde o to, že prostě hráči uh, našli určité body, kterým dost vadí a kritizují tu hru. Odráží se to například v hodnocení teďka nedávným na Steamu, uh, kde dochází k tomu klasickému review, bombování. Uh, tam je to v tuhle chvíli teďka 38 pozitivních procent uh, hodnocení proti teda 62 negativním. Uh, celkový hodnocení pak Starfieldu na Steamu kleslo k 60%. Takže na tom taky jako není dobře už se to taky do toho nějakým způsobem pisuje. Proč jsou hráči naštvaní? Proč to review bombujou. Uh, určitým jako takovým jako spouštěčem nebo nějakou roznětkou byla skutečnost, že ne všechny modifikace v Creation Clubu uh, Starfieldu jsou zdarma. To je ale něco, co by podle mě hráče nemělo úplně překvapit, protože i creation klaby těch předchozích titulů, měl tady zmiňovaných, Fallout například, tak tam mají placené modifikace. Tam prostě jsou, to není žádná novinka. Ale prostě hráče to jako znovu rozlítilo, když na to znova přišli. Uh, nejvíce naštvali modifikace, které vychází nebo přichází přímo od Bethesdy. Mm -hmm. Těch je tam tuhle chvíli uh, šest, těch modifikací, mm -hmm. z nich tři jsou placený. A vlastně ta diskuze, ta kritická část té diskuze běží po té lince, že je to jednak od Bethesdy zprostý, to je názor té komunity, že prostě tady jako vydávají vlastně nějaký jako DLCčka, modifikace, uh, pak, že to vlastně není nic, co by bylo jako úplně převratného, takže vlastně říkají, že to by vlastně mělo být v té základní hře zdarma, my jsme se za to zaplatili, a pak teda, že za to ještě chtějí zaplatit, že to jsou jako placený DLC, takže tam zase operují ty lidi, kteří mají prostě nějaký uh, expansion pass, jo, a říkají, tak já jsem se jsem při, jako připlatil, tak proč musím ještě něco dalšího, zase bychom mohli říct, expansion pass jasně vymezoval, to jsou ty nějaký dvě velké rozšíření, nebo dvě, dvě rozšíření, které v tom jsou a tak dál. Prostě ale hráčům se to jako nelíbí. Ono ostatně ta cena není jako příliš nízká. Například quest, doslova jeden quest, Trackers Alliance the Vulture, který ti umožní splnit jeden quest pro Trackers Alliance, tak stojí 7 dolarů a dohrát ho lze asi za 30 minut. Jo, něco takového. Což prostě hráčům jak na duše vadí, říkají, hmm. hele, je to jeden quest, není nijak nápaditej, měl by být součástí plné hry, rozhodně ne za 7 dolarů. Uh, nebo třeba sada plišáků, uh, postav uh, z Constellation, hmm. kterými si můžeš uh, vylepšit, vyhezkat svoji, já ne, loď nebo základnu, ty stojí 3 dolary. Říkají, prostě, jo, jako 3 dolary, blbost. Hmm. A pak nový modul lodi, který můžeš použít při té tvojí stavbě. Ne celou loď, ale ten ne, kousek. ten jeden, jeden kousek, který můžeš použít a zasadit ho prostě jako modul na nějakou část, když stavíš tu loď. Uh, uvnitř tenhle ten modul vypadá jako kajuta kapitána nějaký dřevěný plachetnice mm -hmm. z 16. století. Něco mm -hmm. takového. Ten to je i 10 dolarů. No. 10 dolarů. To je jako hodně. To je jako fakt hodně. A prostě hráčům to vadí, takže za na to nadávaj, jako na to nadávají a říkají, že prostě to je jako do budoucna blbý, jestli jako se něco takového z toho jako stane, že se vlastně jako z modů ve hrách stane nějaký další prostředek jako mikrotransakcí a podobně. A samozřejmě tady jako asi úplně nefunguje Tak to, hele, nikdo vás nenutí to kupovat. Jasně, nikdo to nemusí kupovat prostě povinně, ale to, že to tam je a že to vyváře takhle zkouší, tak to prostě nějakou část hráčů pobuřuje. Bohužel ale, ta kritika se dál dotýká těch placených modů obecně. To znamená, že i modifikací, které jsou od autorů modifikací, přímo od prostě členů komunity, řekněme, a, ty si a oni si taky. za to chtějí nechat zaplatit. A oni se slíží taky tak trochu jako nepřímo, hmm. protože pokud vy chcete prodávat modifikaci na Creation Clubu, tak se z vás musí stát verifikovaný partner, musíte projít nějakým sítem posouzení, musíte nějaký portfolio a tak dále. Vaše modifikace pak procházejí v Bethesdě nějakým procesem kontroly, nějakým procesem posouzení a Bethesda třeba zaručuje to, že když vydá update nebo patch pro svoji hru, tak že ta modifikace vaše bude pořád fungovat, že to prostě spolu nějakým způsobem vyřeší s tím autorem, případně oni sami zajistí, že ta modifikace nebude vyškrtnutá prostě z nějakých já jim, tabulek nebo čeho a prostě bude zahrnutá do té oficiální podpory. To je taková jako, takový standard, který prostě dávají. No a pak ten autor sám si může nastavit tu cenu. Kolik těch kreditů, ono to je samozřejmě po přepočtu na kredity, ty peníze, kolik těch kreditů prostě za to bude chtít. A to už je nastavení prostě toho autora, čili do toho betezda nesahá. Do čeho betezda sahá je do svého katu, svojí části, kterou má z každý transakce, a to je 30 Hmm. A to hráčům právě vadí. Oni říkají, proč teď tady jako na komunitní úrovni máme platit něco Bethesdě? Samozřejmě, argumenty. Prostě Bethesda to provozuje, Bethesda zajistila Creation Club, Bethesda zajistila cross-platform fungování těch modifikací. Jo, prostě nějaký poplatek by si klidně za fungování takovýhle služby brát jako měli nebo mohli, ale zase hráčům to jako vadí v těch diskuzích, které prostě jsou kritické a objevují se a vlastně vystupují proti tomu. Jak byste asi možná dokázali uh, tak jako předvídat, Bethesda na to nereaguje, Microsoft na to nereaguje. Myslím, že to je věc, která tak jako utichne, protože, jak říkám, v těch jiných hrách od Betesdy, to takhle jako funguje a je to tam jako nastavený delší dobu a prostě jenom můžeme doufat, že toho prostě třeba Bethesda nebo jiný vydatelé s podobným modelem nebudou do budoucna nějak jako zneužívat a skutečně obsah, který se tváří, jako že by měl být součástí té hry jako nějaký servis nebo jako doplnění nějakého obsahu, že tam prostě bude v té hře nebo ho budou dávat třeba vývojáři zdarma, pokud to budou nějaký drobný věci samozřejmě. Určitě neříkám, že by za práci neměl nikdo dostat zaplaceno, ale nepůsobí to prostě dobře. Český zastoupení společnosti Sony oznámilo na sociálních sítích že nedávno představená, ale současně dlouho netrpělivě vyhlížená exkluzivita Astrobot nabídne českou lokalizaci formou titulků hru. Samotnou jsme si samozřejmě už představovali Astrobot od studia tým Asoby, navazuje na tituly The Playroom, Astrobot Rescue Mission a Astros Playroom. Novinka nás láká na víc než 80 levelů napříč 50 planetama a spoustu narážek na postavy a historii samotné značky PlayStation. Potkáme 150 kultovních hrdinů a oslavíme uplynulých 30 let v podání společnosti Sony. Tentokrát půjde o čistě singlovou hru bez podpory VR. Creative Director Nikolas Duset v rozhovoru pro magazín Push Square vysvětlil, že kdyby mělo jít o VR hru, musela by být na od základu pro VR a když není naopak pro VR, tak musí být zase ušitá na míru klasický obrazovce bez nějakých kompromisů. Některé hry podle něj můžou zvolit ten hybridní přístup, jako třeba First Person akce, protože podle něj jsou si ty oba režimy logicky blížší, ale v tomhle případě by byla designová filozofie pro VR a bez VR odlišná. Myslím si, že zrovna v tomhle autoru můžeme věřit, protože pokud někdo na PlayStation VR první generace demonstroval, že se dá k šinovce v virtuální realitě přistoupit odlišným způsobem, tak to byl právě tým Asoby, který ukázal v té rescue mission, že prostě to není jenom o kameře ve virtuální realitě, která se stejným způsobem znáší mm. za tím hrdinou, ale že celý ten svět je potřeba navrhnout nějakým alternativním způsobem. Skutečným záměrem podle autorů bylo tohle toho Astra zvětšit, udělat z něj plnohodnotnou hru a to je to, co, co usilovali, proto to není VR. Astrobot vyjde 6. září a bude česky. V roce 2015 to vyšla, hla, vyšla hra Bloodborne od vývářů z From Software a taky od Sony, což je důležitý. Velice úspěšný titul, velice oblíbený, velmi dobře hodnocený, často hraný, streamovaný a tak dále. Nemusím určitě přidávat další superlativy. Bohužel hráči, neříkám nutně celých těch devět let, ale už roky, roky žádají, prosí vývojáře, prosí Sony, aby přinesli několik věcí, které by, řekněme, vylepšily, ještě zážitek z té hry jako takový. Aby třeba dorazil patch, který by odemknul 60 fps při hraní na PlayStation 5. A aby třeba přišla verze pro PC, protože Bloodborne je pořád v tuhle chvíli dostupný jenom ve verzi pro PlayStation 4. Hratelný na PS5, ale ve verzi pro PS4. Na to PC se ptají novináři, ale i hráči o jakýkoliv příležitosti vývojářů z From Software, ptají se jich a dostávají už roky stejnou odpověď, diplomatickou odpověď typu my tu hru nevlastníme, značku vlastní Sony, Sony hru vydávala, pokud chcete nějaké informace o jiné verzi než ta, kterou jsme vytvořili, Musíte jít za sony a jenom Sony o tom rozhoduje. To je myslím jako validní, není to schovávání se za žádným prostě jo, jako. Uh, jako za, za, za nějakou entitou, jasný. za kterou byste prostě tu svoji odpovědnost mohli rozpustit. Možná nic nemohli říct ani Kdyby už třeba, co a vím, se sony jednali, tak. nebo i kdyby jim Sony ten projekt přidělila. A to si myslím, že teď naznačil lidami a uh -huh. uh, Prezident from software, designer uh, Bloodborne, člověk, který je právě většinou ten kdo je nejčastěji uh, tázaný tímhle směrem. Tak uh, tentokrát uh, byl účastný rozhovoru uh, s uh, redaktory PC Gameru a znovu došlo na tuhle otázku. Sám ten redaktor toho PC Gameru v tom článku píše, on takový jako komentovaný rozhovor, to je, to říká, vím, že jsme to zkoušeli všichni už jako moc krát, já jsem to zkusil tentokrát trochu jinak, jenom jsem se zeptal Hidetaka Miyazakiho, Miazakiho, Miyazakiho, jestli by on sám jako osobně ten PC port jako chtěl, Takhle se ho zeptal. Mm -hmm. Ta odpověď byla, no já jsem si jistý, říkal Miyazaki, že tyhle lidi, ukázal kolem sebe, by port, pro Blood, by port na PC určitě chtěli. Těma lidma, kteří byli kolem, byl producent, jeho kolega Yasuhiro Kitao a, a taky tlumočník z japonštiny do angličtiny a z anglištiny do japonštiny, Bobby Simpson, tak tak jako zavtipkoval, že ukázal, že by to určitě chtěli. On totiž dodal, pokud bych já řekl, že si to přeju, tak bych měl problémy nevím, nakolik to myslel jako, jako v legraci, v nějaký nadsázce, hmm. ale možná docházíme k tomu, že třeba o tom prostě on jako nemá dovoleno nějak mluvit nebo to nějak jako rozebírat. Každopádně dodal, že to není něco, proti čemu by on sám osobně stál. Že jako hmm. on není ten, kdo by to brzdil. Jinými slovy, což asi chápeme. On dodal pak. Co by jeden z autorů Bloodborneu si osobně přeju, aby si tuhle hru mohlo zahrát co nejvíc hráčů na světě. Zvlášť když jde o hru, která už začíná trochu stárnout, a může se z ní bohužel stát taková ta ztracená hra ze staré konzole. Hmm. Takhle on to jako pojmenoval. Čili právě z tohle důvodu on říkal, a měl by to takhle s každou jinou podobnou hrou, která prostě se někde zasekla a nedočkala se nějaký nový verze, tak prostě by byl rád, aby nějaká nová verze přišla, aby nějaký vylepšení té hry třeba právě v podobě toho peče přišlo, ale on o tom prostě nerozhoduje a jediný, kdo to může rozhodnout, je Sony. Je trochu zvláštní, že to Sony furt tak jako jako, jako blokuje a drží. Jo? Ty lidi ze Sony to vidí, vidí ten tlak uh, léta budovaný prostě ze strany komunity. Sony vydává svoje hry na PC. Vlastně nevidím moc jako důvod, proč to nedělat. Musí zatím být něco, co nevidíme nebo hmm. jenom prostě nějaký rozhodnutí interní, který stojí na něčem. Tak snad se to někdy obrousí uh, do té míry, že, uh, že ta západka, která to furt drží, tak jako pustí a ta hra na to písíčko dopadne. To uvidíme. Společnost THQ Nordic, spadající pod Embracer, už začátkem května oznámila, že letos taky uspořádá podobně jako loni vlastní digitální konferenci. Její prezentace se uskuteční v pátek 2. srpna, tedy ještě před Gamescomem. Přenos ve 21 hodin našeho času a už od toho začátku května jsme věděli, že se tady objeví hry Gothic 1 Remake nebo Titan Quest 2. Teďka THQ Nordic uvedli, že budou taky na leto letošním Gamescomu přímo na floru přítomný. Remake Gotiku bude navíc v Kolíně nad Rýnem hratelný na stánku vystavovatele, ale nezůstane jenom u něj. Společnost láká také na hratelnou verzi Disney Epic Mickey Rebrush, což je remake titulu z roku 2010 od na Spectra a na místě by měl být k vyzkoušení taky zmíněný Titan Quest 2. Tyčku Nordic přitom slibuje, že si v Kolíně nad Rýnem vyzkouším ještě dva další tituly, ale jejich identitu v tuto chvíli firma tají s tím, že se jedná o zatím neoznámený projekty a víc Podrobnosti bychom se pravděpodobně měli dozvědět právě na tom přenosu 2. srpna. Oficiálně se k účasti na Gamescomu už dřív přihlásil Ubisoft, Nintendo se naopak letos tohohle populárního veletrhu nezúčastní a za chviličku si řekneme ještě něco o Xboxu a Gamescomu. Ještě než se tak ale stane, tak si budeme povídat o hře LEGO Horizon Adventures. O před Summer Game Festem velice spekulovaný a hře, která prostě unikala, tak jsme se konečně dozvěděli oficiálně, je to hra, na který nepracuje přímo studio Guerrilla Games, oni samozřejmě jako dohlíží na ten vývoj, ale ti kdo ten vývoj vedou, to je studio Gobo a potom traileru, který jsme viděli právě během toho, během toho období těch konferencí tak přicházejí detaily od redaktorů různých herních magazínů, kteří si mohli na Summer Game Festu zahrát kousek téhle té hry, konkrétně asi 30-minutový demo. A dokonce ty informace pak přišly v nějakém souhrnu i na blog PlayStationu, kde taky z toho byl takový jako výtah. Já jsem nicméně vycházel z dojmů magazínu GameSpot, ty byly takový jako nejobsáhlejší, my alespoň přišli. Obecně GameSpot označuje LEGO Horizon Adventures za docela chytlavou LEGO hru, říkají. Jde údajně o docela Předělávku Horizon Zero Dawn, podotýkám to, bude důležité i k tomu příběhu, do podoby teda jako Lego hry, že je to i ale dostatečně jiný na to, aby to upoutalo právě třeba ty, kteří strávili s Horizon Zero Dawn, s tou původní hrou spoustu času, hmm. tak tady to je samozřejmě jiný zážitek, jinak se to hraje. Velice redaktory Gamespotu zaujala ta grafická část. Oni to samozřejmě srovnávali s Lego hrama od TT Games, hmm. který většinou, neříkám vždycky, ale většinou sázali na to, že používali v popředí ty aktivní prvky a všechny ty postavy, to bylo z Lega, ale mělo to pozadí třeba realistický nebo hmm. nebo prostředí bylo realistický, jo. jo, Prostě třeba pláž nebo písek. A, až příliš toho tam bylo těch Přesně. vlastně jako věcí, které vypadaly stejně jako v jiných hrách. Přesně tak. A jenom do toho byly ty kulisy z Lega zasazené ty interaktivní věci. Tady je to jinak, tady je úplně všechno z Lega v této hře. Takže hmm. i všechno v pozadí, mraky, jo, prostě všechno bude z Lega, což vlastně je docela jako pěkný přístup a působí to fajn. Ta hra se taky jinak hraje, než hry od. TT Games. Uh, ty byly takový hodně o té destrukci a zároveň o tom, jako sbírání uh, takových těch mincí a stavění těch různých věcí na těch uh, konkrétních místech a na tom zběsilým souboji. Tohle se právě prostě hraje víc, jako akční adventura, jednoduše. Mm -hmm. Jo, jako kdyby prostě vzali Horizon Zero Dawn a udělali z toho uh, v úzovkách jenom Lego hru. Uh, ten Horizon Zero Dawn tady zmiňuji právě z toho důvodu, že uh, z něho vychází ten příběh a postavy, které v té hře mm -hmm. jsou. Uh, nicméně, Protože Lego Horizon Adventures je hrou zcela přiznaně nacílenou na trochu jiný publikum, než který by asi hrálo klasický Zero Dawn, na menší hráče, mladší hráče, tak ten příběh je zkrácený na přibližně asi 7 až 8 hodin. Mm -hmm. Je zároveň očištěný o nějaký jako těžký, lomeno závažný témata, mm -hmm. ale jde po poměrně stejné lince, jako, jako šel ten příběh v Zero Dawn v základním. Takže... Je to takový jako prostě upravený mix, tak aby to prostě strávilo i mladší publikum, což mělo vlastně přijde docela fajn. A odráží se to pak tyhle změny podobného charakteru i v soubojích. Ten souboj Zero Dawn, ale i, ale i toho druhého dílu, Forbidden, West. Forbidden West děkuji, já jsem měl akorát v hlavě ten, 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 Shores, Burning Shores, samozřejmě tedy Forbidden West, tak ten souboj v těchto dvou hrách je vlastně docela takový jako náročný, řekněme, jo? prostě běhání, střílení z lukem, nutnost fakt jako pečlivě mířit, vybírat správné zbraně. Jo, a tak dál, nebo zbraně spíš ty šípy a tak, tak tohle to v týře není takhle jako pedantský, mm -hmm. že by se jako opravdu musel fakt třeba dobře mířit, ale výváři pořád chtěli zachovat určitou takovou jako spojitost nebo nebo nějakou linku, která to bude držet pohromadě a vlastně budou hráče motivovat k tomu, aby používal různé zbraně, různé gadgety, takový ty háky nebo takový ty pasti a podobně, aby jako v tom teda byla nějaká ta taktika, ale pořád to bude takový light a takový spíš mm. jako casual. Zároveň taky ta hra nabídne onlineovou i offlineovou kooperaci na dráme z toho singlu, takže to skutečně budete moci hrát i offline v kooperaci právě třeba s nějakým dítětem nebo s mladším sourozencem, to tam určitě bude. Humorní scénky, je to Lego hra, tak ty jsou na místě. Humorní scénky do úrovně toho, že prostě hodogama budete bombardovat nějaký robosaury a tak mm. dále. To jsme viděli částečně v tom traileru. Hra dorazí i na Switch, což je důležitá informace, mm. taky Uh, magazín VGC se ptal uh, vlastně ředitele nebo narrative directora uh, Jamesa Windelera, co zatím vlastně stojí že hra od Sony, hmm. kde je na Switchi uh, kde došlo k tomu spojení a James Windler řekl, že prostě LEGO Horizon Adventures je jako naprosto typickou hrou přesně pro Switch jako, hmm. jako kdyby to proto vytvořili uh, říká, že prostě třeba ovládací schéma tak dobře navržený, že ho můžeš ovládat jedním jojkonem, právě abys mohl hrát mm, i tu kooperaci. Mm, mm, Říkám prostě jako zjednodušený příběh, začení témat, humor, pěkná barevná grafika. Říká, to všechno na Switch strašně sedí. Chtěli jsme to mít na Switchi, chceme být všude a bylo to jako perfektní spojení. Takže uh, celkem jako vysvětlení, který asi se dává. To se i Nintendo líbí. Trochu smysl. To se Jen musí tak hrát PlayStationu. Vlastně. Jen tak přesně tak. No a když jsme u toho Nintendo právě a u toho jako zbližování, možná trošku Sony s Nintendem, uh, tak uh, v jiném rozhovoru, konkrétně v rozhovoru pro Kotaku, producent uh, Tim Simons, producent z Guerrilla Games, řekl, že by se jim moc, moc líbilo, kdyby Aloy, tedy hrdinka obou dílů Horizonu, byla ve Smash Bros. Tak možná, možná třeba vydání prostě Lego hmm. Horizon na Switchi ty dveře tomu otevře a Smash Bros., který je prostě crossoverem všeho možného, Třeba kdo ví, nabídne postavu Aloy. Uvidíme. Jo, dovedu si to představit. Naprosto, vlastně to bych stavit. se nedíval tomu, kdyby už se o něčem takovým mluvilo a tohle bylo víc než jako náznakem přesně. nebo přáním. Jo, taky bych si to myslel. Pojďme na další novinku, v ní se ještě jednou vrátím na Gamescom, jak jsem lákal v té předchozí zprávě, protože Xbox Insider Paris Lily, který dělá i kind of funny x naznačil, že Microsoft chystá velké věci i pro letošní Gamescom. Na diskuzním fóru Reset Era uvedl, že mimořádně dobře hodnocená nedávná prezentace nemusí být ojedinělým úkazem. Podle jeho informací toho může ukázat Xbox mnohem víc a novinky na Gamescomu by měly stát za to. Bohužel ale nepřidal žádný podrobnosti, nicméně vzhledem k té jeho reputaci a dřívější oficiální spolupráci s Microsoftem, kdy se podíl i na některých streamech Microsofty, Microsoftu, tak fanoušci věnují značnou pozornost tomu, co říká. Samozřejmě není těžké vyjmenovat, uvědomit si tituly, které na té poslední akci scházely, neobjevily se, nehledě na všechny další, které ani nemusíme znát nevíme, že se na nich pracuje nebo se o nich jenom spekuluje. Hráči například nadále vyhlíží novinky o titulech jako Contraband, Outer Worlds 2, Everwild, Elder Scrolls 6, Project Mara nebo Clockwork Revolution. Na akci se neobjevil ani nový Blade, nedávno oznámený od studia Arcane, nebo ten experimentální horror OD, Overdose, chcete-li od jako Jimmy. Podstatný ale taky je, že Microsoft musíte teprve... Oficiálně oznámit své plány pro Gamescom, protože, jak jsem o tom mluvil, my víme, že tohle veletrhu se zúčastní Ubisoft, THQ, Nordic, že Nintendo nikoli, ale vlastně nevíme, co přesně si Microsoft a Xbox pro kolí na chystají. Já v tomhle duchu nějakých akcí, prezentací her zůstanu, protože Jeff Keely a jeho tým, který stojí za Summer Game Festem, mimo jiné, oznámil po skončení letošního Summer Game Festu, že i v příštím roce, konkrétně v červnu 2025, Summer Game Fest opět proběhne, a to včetně i letos taky konaný, a už vlastně po třetí, myslím, konaný akce Play Days. To je akce, která je takovou přidruženou fyzickou prezentací her, nebo jednoduše takovým jako mini veletrhem skoro až. Je to prostor, ve kterém se objevuje pár nějakých stojanů s vybranýma titulama her, který tam prostě skrz ty autory Jeff Keely pozval. A pozvaným lidem nikoli veřejnosti a ne automaticky všem novinářům, tak pozvaný lidem tam prostě ty vývojáři ty hry ukazují hmm. a oni si tam můžou zahrát a ptát právě z toho nějaký dojmy, jako jsme už tady několikrát v průběhu uplynulých dnech tlumočili. Sám že v napsal, že s nadšením oznamuje, že tedy návrat Summer Game Festu do Los Angeles v černu 25, včetně tedy těch Playdays, ale bohužel si myslím, že ani pro ten ročník další nenaznačil, že by ty playdays měly být něčím jiným, než byly do posud. Tedy, jak jsem říkal, akcí pro pozvaný spíš menšího charakteru, žádná E3-2, nic takového, protože on prostě jako uvádí v tom tweetu, že pokud se toho chce veřejnost zúčastnit, tak ať si koupí vstupenky, na ten přenos, hmm. uh, tedy nasledování uh, Summer Game Festu, co by té konference, ale vlastně tam vůbec dál o těch playdays nemluví, jenom tam dává kredit té uh, skupině IM8Bit, která to pořádala, která to, hmm. vlastně, uh, která to vlastně organizovala i v letošním roce a i od ní jste mohli před krátkou chvilkou sledovat těch pár fotek, které se objevilo třeba na jejich sociálních sítích, kde vlastně jako děkovali za tu příležitost udělat nějakou takovouhle, takovouhle akci. Před pár dny jsme mluvili o pohřešovaný hře Beyond Good and Evil 2 a taky o nezvěstný vylepšený jedničce s podtitulem 20th Anniversary Edition a právě druhá jmenovaná teďka o sobě nečekaně dala přece jenom vědět, i když opět neoficiální cestou, zatímco Ubisoft navzdory tomu svýmu dřívějšímu slibu dál mlčí, tak trofeje hry se krátce po akci Ubisoft Forward objevily na internetu, jak upozornil Exoface. Verze pro PlayStation 5 láká na celkem 35 trofejí, včetně platiny a ty ocení v zásadě odpovídají dřívějšímu úniku Xboxové verze. Ten samotný objev samozřejmě dokážu si představit, jak to vnímáte, nepůsobí nějak grandiozně, ale to objevení trofejí se obvykle dává do souvislosti s blížícím se vydáním, tak je možný, že Ubisoft skutečně plánuje vylepšený první díl vydat v dohledný Uvidíme. Původně sliboval informace na začátku letošního roku, s ničím ale Ubisoft nepřišel. Jak už jsme vás informovali před pár dny o existenci toho remasteru, jsme se dověděli vlastně o milém díky úniku, hodně kurióznímu. Raná verze loni v listopadu předčasně uh, unikla, dostali se k ní některý hráči uh, předplatitele Ubisoftu Plus na Xboxu. Ta hra byla pak z nabídky samozřejmě rychle odstraněná. Ubisoft její existenci následně oficiálně potvrdil, že ta hra se skutečně chystá a že má remaster nabídnou rozlišení 4K, 60 fps, vylepšenou grafiku, ovládání, autosave, crosssave a dál pak nějaký nový exkluzivní odměny, nový speedrun režim, achievementy, lomeno trofeje, mm -hmm. teď o nich byla řeč, a taky nějaký materiály ze zákulisí. Moje předposlední zpráva se týká společnosti Valve a případný hrozbě toho, že budou muset ve Velké Británii platit vysokou pokutu ve 843 milionů dolarů. To je nějakých necelých 20 miliard korun. Zatím to ještě není jistý, vlastně ani neprobíhá soud. A vlastně není ani jistý, jestli ten soud proběhne. Ale přišla žaloba, která tedy takhle míří na Valve skrz Steam a vlastně kritizuje Steam za ten jeho, nebo za to jeho postavení na na trhu s digitální distribucí pc her a vlastně napadá ten, ten, ten postoj a ty praktiky, který se tady Valve diktuje podle tedy té žaloby. Tu žalobu podala bojovnice za digitální práva dětí Vicky Shotbolt já myslím, že to je nějaký pseudonym, ne? Vicky Shotbold. No a nebo je to No Man Omen, že prostě máš tak skvělý jméno, prostě, který se ti tak skvěle hodí. Pro... Dobře, každopádně zastupuje právní firma Milberg London, <laughs> takže uh, tam není úplně sama za sebe. A ona tedy tvrdí, že víc než 14 milionů hráčů ve Velké Británii zaplatilo za hry víc, než museli. A to je vlastně ten bod, nebo ten hlavní bod té žaloby, nebo nebo na tom stojí ta argumentace. Vicky uh, Shotbolt v tom zastoupení Milberg London tvrdí, že uh, Valve, respektive Steam, zneužívá toho svého dominantního postavení na trhu z uh, digitální distribucí her, říká, že zamezuje vzniku konkurenčního prostředí a že drží příliš vysoký ceny her. Samozřejmě u nás obyly komentáře, já jsem to možná v tom článku měl popsat trochu podrobněji, ale mně to přijde jako, jako jasný, za to se omlouvám jak může, vaše otázka, jak může Valve zvyšovat nějakou cenu her, když tu cenu si určují vydavatele a vývojáři. Ale když si vydavatele a vývojáři určují tu cenu, tak kalkulujou při té cenotvorbě s tou 30% marží, kterou prostě s tím má. A to je právě to, co jako my se ne nedozvíme. Jo? My vidíme tu koncovou cenu, ale my nevíme do hlav těch vydavatelů a vývojářů, který třeba potenciálně u některých titulů, neříkám u všech, u některých titulů to prostě jako fakt zvednou tu cenu, proto aby z toho měli nějaký požadovaný hmm. počet peněz bez těch 30%, který prostě musí z týmu. A to je to je něco, co prostě tvrdí tady uh, Vicky Shotbolt. To neříkám já nutně a uh, jsem rád, že to nejsem já, protože právě Vicky Shotbolt a Milberg London tohle pak budou muset případně nějakým uh, soudním procesu dokazovat. Domníváme se, že společnost Valve Corporation nespravedlivě vylučuje konkurenci v oblasti distribuce počítačových her, herního obsahu, což způsobilo, že zákazníci ve Spojeném království za tyto produkty zaplatili příliš mnoho. Uh, nelíbí se jim ta provize, uh, říká, že to vede k nadhodnocení cenám napříč celým tím trhem, říká, že dokonce Valve si má vynucovat na prodejcích, nebo prodejcích vydavatelích a vývářích těch her, aby nenabízeli svůj titul jinde levněji, mm -hmm. to má jako být nějaká podmínka a zároveň taky je ze strany Valve nebo z Steamu podmínka, aby veškerý obsah, který výjde k jakýkoliv hře navíc, jako nějaký DLCčko a tak dále, aby veškerý ten obsah byl na Steamu. Může být mm -hmm. distribuovaný jinde, ale musí být na Steamu, pokud tam ta hra má být. To je údajně mm -hmm. něco, co si má Valve lomeno s jako vynucovat. To já nevím a budu rád pak číst nějaké uh, prostě sondy do toho, jak to skutečně je. Podle PC Gameru, který o tom informoval, je teďka v tuhle chvíli ale ještě nutný tuhle tu žalobu, než se vůbec přikročí k nějakému soudnímu sporu, tak tuhle žalobu musí posvětit uh, Britský odvolací soud pro hospodářskou soutěž. A když tento jako zastaví, tak to skončilo v této v v v jako formě. Může to přijít znovu, ale v této formě by se zastavilo. Pokud to ale schválí, tak ten soud asi bude probíhat a skutečně teda Valve bude čelit tomu naštění a asi teda bude jako z informačního hlediska do zajímavý to sledovat. Dobrá, pojďme na další blok. Čeká nás jedna z posledních věcí a to je jízdní řád. Vezmeme to tentokrát docela telegraficky, rychle. První na řadě je Everywhere, to je další chystaný projekt od producenta, někdejšího producenta série GTA, Leslieho Benzíse. Uzavřená beta bude k dispozici na písíčku 18. června, takže možnost vyzkoušet tenhle ten projekt, ke kterému se upínají zraky řady hráčů a fanoušků. Další hra v pořadí je ARA History Untold strategie, jak už jí podtitul napovídá, která nás provede historii. Tadle ten počin vyjde 24. září, dověděli jsme se, bude k dispozici v Game Passu, bude tady debitovat a český hráče, i slovenský věřím, by mělo potěšit, že hra bude mít oficiální české titulky. Další kousek, který jsem vybral toho jízdního řádu, je Frapunk, což je karetní hero shooter, hra, o který jsme tady mluvili, stručně jsme se jí věnovali, protože byla představená na jedné z těch nedávných akcí, konkrétně u Microsoftu a autoři už nás lákají na to, že se uskuteční uzavřený alfa test na Steamu, ten poběží od 27. června do 1. července. Další kousek, to jsou vlastně hry dvě, nikoli jedna, nejnovější Gears of War a potom chystaný pokračování série Fable. Fable by Tutaj mělo dorazit na trh ve čtvrtém čtvrtletí roku 2025 a Gears of War e by mohlo dorazit ještě před Fable. Tvrdí to alespoň Tom Warren z magazínu The Verge. No a konečně poslední datum, to je vlastně informace o něčem, co už se stalo, konkrétně včera, 13. června, dorazily tituly ze série Kingdom Hearts na Steam, jak si hráči dlouho přáli, jak jsme nás před časem informovali, že se stane a momentálně jsou tady v 31% slevě. Úplně poslední informace nebo zpráva, která zazní v tomto souhrnu, je spekulativního charakteru. Je to spíš takový únik informací, ale potenciálně dost zajímavý. Pokud se vám třeba líbil v konceptu Assassin's Creed na úplném začátku, tak vás bude možná zajímat tato zpráva. Řeč bude o studiu Panáš Digital Games, což je studio, který před lety založil Patrice Desile, designer a producent, který stal právě u zrodu série Assassin's Creed. Je to člověk, který jsme mimochodem s ním před několika lety mluvili na akci Reboot Develop. Reboot Develop? Nebo Develop Reboot? Reboot, reboot develop? develop. Reboot Develop, se to V Dubrovníku. Je to jiné tedy autor nad rámec toho Assassina i hry Humankind Ancestors Pardon, Ancestors Humankind Odyssey. Taková ta hra s těma primátama, který v průběhu stovek a tisíců, stovek tisíců let se vyvíjí. No a Tenhle ten člověk se svým studiem, Panáš Digital Games, se měl podle Insidera se v těchto dnech, nebo v týdnech nějakým, v tomhle období, domluvit s Xbox Game Studios na vývoji nějaké nové hry. To neznamená, že by panáš Digital Games se stali součástí Xbox Game Studios, ale že uh, jednoduše v tom partnerství pravděpodobně tedy Microsoft vystupuje jako vydavatel, panáš jako vývojáři a nějaká hra by měla vzniknout. Uh, co extasis zjistil, je to, že ta hra by měla běžet na Unreal Engineu 5C, na nejnovější verzi. <coughs> A on tam operuje s tou myšlenkou, že by se údajně mohlo, ačkoliv to nemůže potvrdit přímo, jednat o hru 1666 Amsterdam, což mm. je uh, vlastně koncept hry, uh, nebo hra, která existovala v nějakém konceptu, dokonce z ní je k dispozici i video, který jsme sdíleli na našem webu. Hra, která možná svým uh, zpracováním právě toho asasína připomíná, ale má jiný téma, uh, odhrává se v Amsterdamu v roce 1666 a je, a teď mi, Jirko, pomož, ale je o upírech. Je to... Ne, to je nějaký vtělení ďábla Ne, a, ne, jo, máš pravdu, ďábel, jasně, máš pravdu, jo, ďábel a možnost se transformovat třeba do nějaký ty kočky, jak tam byla vidět a podobně. Ďábel, jasně, já myslím, že to byly upíři, ale máš pravdu 1666. Odkazuje to na Ďábla. Tahle hra je titul, o kterým prostě Patrice Dezile tu a tam někdy promluvil, v nějakým jako docela, i bych řekl, takovým jako ponoru informačním, takže nějaký detaily z ní známe, ale nikdy se nezrodila a možná pořád existuje v hlavě Patrice Dezileho jenom jako koncept. A důvod myslet si, že by to potenciálně právě tahle hra být mohla, přichází paradoxně zase z Reboot Develop, nicméně z toho mm. letošního, mm. kde měl Patrice Desilé uh, hledat vlastně vydavatele, publishera mm. pro svoji mm. hru, mm. ukazovat jí tam nebo nějakým konceptu a z té schůzky, kterou si tam pravděpodobně s někým sjednával, tak z jedné z těch schůzek unikla fotografie, z plátna, kde se vysílala nebo kde prostě byla promítaná ta hra už někde běžící a je tam jeden jediný screenshot, taková ta předobrazovka před hlavní menu, kde mm. tam samo press any button, než se dostaneš do nějakého menu. A je to pohled do nějakého lesa, který uh, ještě je tam jako tak dramaticky uh, vyjevený, protože tam hoří nějaký rozbitý vozy, něco mm. takového. A v popředí to je buďto barák, anebo člověk v plášti. Já jsem to prostě z toho nebyl schopný jako, jako poznat. Ale působí to, já nevím, jako záběr prostě třeba z Plague víš, nebo něco takového, hmm. což by jako odpovídalo, že to může být nějaká historická hra, Jasně no. jo, něco prostě takového. Takže vlastně jako jsou tady určitý náznaky, že by to mohlo být zrovna tohle, a kdyby to vznikalo hmm. jako s Microsoftem, tak by to mohlo mít i poměrně solidní rozpočet a jako i velký hype do nějaké míry, pokud mám tohle to slovo použít. by a... tam mohli pomoct. Jako možná to je ono. Já si myslím s Microsoftem nebo bez, že ten projekt, když nevznikne teď, tak vznikne někdy v budoucnu, protože on se získal po dlouhém boji no. a vyjednávání ty práva zpátky a nepředpokládám, že tuhle tu strasti plnou cestu podnikl za jakýmkoliv jiným účelem, než s tou značkou skutečně něco podniknou. Takže bych si přál, aby to bylo ono, protože ten koncept mi přišel mimořádně zajímavý, mimořádně je věčnej. Jsme na konci to toho novinkového souhrnu. Možná na konto té poslední zprávy bychom mohli skončit nějakým moudrem po vzoru Haliny Pavlovský. Říci třeba něco jako lepší mít únik informací, než mít únik moči. To v každém případě, ne? To byla taková reakce to na všechno? to, že ty úniky nejsou prostě... Přesně, <laughs> vždycky lítá dřív. Ale... Prostě jako na to, to je takový šrapnel, že, že prostě, jo, určitě. To je něco, co bych si do budoucna přál, aby mě potkal spíš únik informací. Přesně, Když bych v důchodu měl jenom únik informací. Přesně. Jiří Bigas, 40 let. <laughs> Mějte se hezky. Čau.